Ahoj, já vás vítám mého akvária a dneska si ukážeme údržbu. Takže první, co udělám, zastřihnu odumřelé listy a listy se hrasou. Teď očistím řasu ze skel, buď starou kartou, nebo houbičkou. Vyberu z hladiny odstřižené listy. Teď si vypustíme polovinu vody a odkalíme. Můj odchov pestřence červeného. No, vypuštěno máme. Teď ještě napustit a nahnojit. Tak, máme napuštěno a teď ještě přihnojíme. Já si Bioflor a CO2 vždycky smíchám znovu z akvária. Tak. Bioflorem hnojím jednou za týden a CO-čkem každý den a smíchám. Já myslím, že pro dnešek to bylo vše. Ahoj!